jsme připraveni vám dát to, po čem na světě toužíte nejvíc. A to je Oscar za neutuchající dramatickou tvorbu a práci s mimikou. Zapálený herec, který hoří. Kdo jste? A hoří. A hoří. A co když chceš čůrat a hoříš? Tak čůra a hoří. Ghost Rider 2. Duch pomsty. Zítra večer.